většinou. Si myslíme. Má Karle. Jak to nemáme? Ani jsem to na straně pomyslel. Jo, kámo, předtím chudík, ale to nešlo. Jo, však jsem tady dělal dusno ráno, to je dobře. Protože Horda ti nepůjčí za celý rok a ty pak já tady pod tím mám s tím Ztratil péro. Jak mi to vypadlo? Ztratil jsem normálně péro. Dobré jitro. Čau. Ale komu koupi tam doma? Nejkomu nic, Ne, ten neří to, ten neří nějakou dolavku. Tak úsměv, chlapi. Smiling. Stejně tak Horda musím připakovat sem. Tady mají vám postavit, jo. Kdyby odjel, tak se může dát do parku. A pak se divil. No, on je dospěl. Rozhazovat nikomu. Co dělá? To na vojnu. Nevolá to tady jenom státy toho požární. A tady i za nás, aby tady nebyli naházení, tak tady máme... Vlasto, nejdu tam bude už u toho musí normálně. Rudo, ty můžeš jít já si ho vyčkám, prosím, já byste vyznával. To mě ještě nedává, no? Jo, tak já ji tam dám zpátky, no. A mě chvíličku, já abych tady nebyl, víte, tak já bych si sem háč. Ty myslíš, že budeš stát nějaký inteligent, To snad ani nejde udělat, viď? Jako, dobrý slyš, ale že až tak. Jsi taky trošku zelený čaj. Dám zelený čaj. Fakt je to zelený.